Dvojka, číslo dva. A Hrdelek ji okamžitě viděl. A teď jste viděli, vyhnal si krátko za tu čáru, chytá ho. Teď je potřeba udělat grilly. Všechno je v pořádku? Ano. Takže tady jste viděli první jízdu. Jednička, číslo jedna. Takže číslo jedna pro Marka Zábranského, opět Ranče Silverway. Marek už jedničku vidí, takže... Wow, bohužel neudělal. Jsou roupeři, který v časovém limitu jedné minuty, který je pro tuto soutěž, stihnou nabít třeba dvakrát nebo třikrát. To jsou takzvané rychlopální. Ano, jsou rychlopální roupery. Pár hází a... Některý jsou možná i parní. Chci povedat, každou případě to... Jsou úplně na píču. Pokud je všichni byl úspěšný, ale nabíjáme znova. Nebůl. Počas se nám krátí. Devět, devína. To na další platný čas. A ten je 34-46. Číslo 8, jinak Pohouškolá, šéf Ranče Vráto z Českých Budějovic. A za ním se připraví Petra Mikasová na Zanzibarový a potom Klára Patová z Osilcům. Ranč Vráto je také pravidelným účastníkem naší John Deere Pro Rodeo Tour. Už několik let brázdí naše arény. Červené košile a večer nás baví. Takže Bohuš určitě stihne ještě jednou nabít. A ještě chvilku času má. Ale musí si pohnout. Takže počká, teď podíváme se, rozhodčí týle. Takže ještě počkáme, až budou praporky našich rozhodčích. Teď náš rozhodčí gestikuje, dobrý, dobrý, nechte to takhle. Praporek nahoře, druhý, Petra jede. Šestka, číslo šest. Takže číslo šest pro Petru Mikasovou. V této disciplíně dnes odjedeme pouze do toho no time. Bohužel, Petře se povedlo přejet na zrátko a to se prostě přestává, takže... Zrátko se samozřejmě zvedne. Je v pořádku, ale... A číslo nula. Takže máme tu platný čas. Číslo 8, osmička. Podle žluté košile můžeme soudit, že se jedná o jezdce místního z Ranče 13, tady Deršovej. No ten právě chytil vlastného koně za zadní nohu, takže... Taky číslo... Dvojka, číslo 2. Takže Paťák si jede pro dvojku. Takže dvojka už je objevená. Paťák háže. Dvojka,
další platný čas tohoto roka. Ten je 22.4. Sedmička, číslo 7. Takže číslo 7 pro Johnnyho Fishe. Pozor, zastavujeme, budeme dávat relight nové tele. Trojka, číslo 3. Číslo 3. Takže Johnny si oddělal trojku. Háže. A máme tu další platný time. A ten time je 25.15. Takže číslo 9 pro zástupce Ranče Vráta z Českých Budějovic, Zdendu Janečka. Zdenda chtěl hodit rychle. A teď má čas si znovu nabít. Tak ještě jedenkrát se pokusí nabít a hodit. A jsou na trávičku a uvidíme, či se mu to podarí a či úspěšně absolvuje toto kolo. Bohužel pro Petru Mikasovou. Mikasový a čas 14.51. Šestka, číslo 6. Takže pro číslo 6 si jedem místní předák Hranče 13 Petr Dobeš na koní u vás borcu Vítovoj. Petr navíja znova laso. To musí sám. O další hod. Uvidíme, či se mu to podarí. Teliatko si pěkně počkal v kutiku. No darmo, poznají si svojho gazdu. Osmička, číslo 8. A pokus o druhé nabíjanie lasa. A druhý hod. Čas a ten čas je 36. Štvorka, číslo 4. Ano? Píšte si ty číslo, co? Osmička šla 4x, tady půjčka ani jednou. Počítač, počítač to losuje, Střihavko. Osmička už je hotová. Taky tak mi ji dávat nebudem, to stačí říct. Jo? Tak času krátí, když dělají ty svý hrubky. Mám hody plnou konvici, to zmařím jejich píru. Už se těším za píru, jak konovou sílu. Hlavní hlavou, za konivou hlavou, nosa rozdávou. Ano, je to tam, ale oni hlavou, za konivou hlavou. A to máme Veraný čas, 44.9. Takže Klára Patová Dvík si jede pro číslo 2.
Já jsem do tebe nechtěl, ty vole, ty jsem posral. Tak a teď nastává zvláštní situace. Pozor, Klára chytila tele, tele má laso na tom a teďka může doběhnout, chytit all parkou asi ne, viď? Klátko vypadá, že je tak drobátko friše, ale mohla bys to zkusit jako při dámském wrestlingu, že by si to laso zkusila chytit z toho koně. Pojďte se, jak tam Klárka montuje to laso! No ale ne, to nešplátne. Cuvaj, cuvaj, cuvaj!